Na rádiu by šlo i něco chytit, jenomže se to rozladí. Když se to naladí, tak se to rozladí samo. Je to východní norma, takže se to dá očekávat, že tam bude kulový chytit. Jsou tam původní ozubený kolečka, takže možná budete svědky rozpadu. Až na ne. Přetáčení plně funkční. Rychlost magnetofonu je poněkud znepokojivá. Je menší, ale to je tím, že si to nechávám, až se rozpadnou ty kolečka, tak potom udělám údržbu mechaniky. Tam je ještě původní řemínek a všechno. No, co bych vám ještě ukázal? Chcete vidět zadek? Na 6 malých buřtů. Knuflík. Konektory. Výstup pro reprobennu, pro sluchátka a pro druhou reprobennu. Počkat, to nemá žádný vstup. Jo, tady to má vstup.
Stupní multikonektor. Další stupní anténní konektor. Tak jste to viděli. Wziął się dziedzicę za ręce, począł oddychać.